Výchova je ve většině romských rodin ve srovnání s evropskými zvyklostmi jiná. To ale neplatí o rodině Kokijových, kteří si vzali za svůj celoživotní cíl klást výrazný důraz na vzdělání. To se povedlo Kokijovým předat i svým třem dětem. Přitom na začátku životní cesty jim důraz na vzdělání nebyl vštěpován. My jsme byli vychovávaný úplně jinak. U nás v rodině nebylo prioritní, nebyl kladen důraz na vzdělání. U nás bylo prioritní to, aby bylo doma uvařeno, uklizeno a aby jsme jako děvčata pomáhali matce v domácnosti. Paní Kokijová ale pochopila, že bez vzdělání je velmi těžké se uplatit na trhu práce a začala studovat. Letos jsem ukončila studium na střední odborné škole evangelický, teda evangelický akademii v Praze, kde jsem absolvovala obor sociální práce prostředí etnických minorit. Nyní teda s dcerou máme v plánu, že příští rok si budeme podávat přihlášku na Karlovu univerzitu obor romistika. Mám tři děti, Veronce 23 let, dvojčatům 19 let, Danušce a Štefánkovi, a myslím si, že jsem je vychovala dobře. Veronka teďka před rokem úspěšně ukončila střední odbornou školu podnikatelskou, ukončila teda jakoby maturitním vysvědčením. Štefánek, syn, dodělal odborné učiliště, obor pekař, kdy ukončil teda studium výučním listem. A Danuška bohužel z jistých důvodů studium nedokončila, ale počítáme s tím, že si to dodělá. Jasným tahounem ke vzdělání je v této rodině paní Kokijová. To připouští i její muž. S úsměvem na tváři odpověděl i na dotaz, co uměl, než potkal svoji ženu. Mluvit romsky a nic jiného. A vaše paní vám v tom pomohla? Jo, pomohla. Takže jste se učili i češtinu? Už, ano. Pan Koki připouští, že se za poslední roky situace v romské komunitě směrem ke vzdělání pozitivně mění. Tak teď už jako i jiný jako Romové domluvají dětem, aby se učili. Znám rodiny, co už normálně se učí ty maturitní školy, jak dělají. Tak, no. Já si myslím, že je strašně jako důležitý, co se týče romské rodiny, vést děti od malička k svému mateřskému jazyku, to znamená k romštině. Je dobrý předávat jazyk z generace na generaci a je to z toho důvodu, aby bylo zachováno takovýto romství, takovýto pravý, takový ty kořeny pravý. Myslím si, že by nám, Romům, by to mělo být přirozený a vlastní. A strašně mě mrzí, že už to jakoby mizí, ono se to vytrácí, ten jazyk, že vlastně malí děti už neumějí vlastně de facto vůbec mluvit. Romština i čeština jsou paní Kokijové opravdu blízké. Dokazují to i její další aktivity. Píše články nebo uvádí relace v internetové romské televizi. V Hradci Králové žije rodina Kokijových přes 25 let a nedá na něj dopustit. V Hradci Králové se nám žije výborně, máme práci, jsem spokojený. Nejenom já, ale celá rodina jsme spokojená.